Red's Fantastic Adventures uvádí Ruďák a jeho přátelé. A teď mám tady poslední Matildu, Ledouše a Hala. S váma vy jste poslední, protože chci, abyste vy tři spojili síly. Chci, aby s Matildou udělala džus a Ledouš a Hal dají nekonečnou příchuť a nekonečný lék, a aby to bylo hygienický na hygienu a aby to mohl pít každý, tak můžete tam dát špetku těloslavu. Co je těloslav? Těloslav je, a chci to dát do nějakého jídla, tu špetku, ale to jídlo nebudeš jíst. Tak. To se dává do pití, ten těloslav. A to pití nepiješ, ale dáváš tam místo toho nějakou část svého těla. Třeba pezír nebo cokoliv. Ano, je to tak. Dobře. Půjdete do toho? Dobře. A jakou příchutí to mám udělat? Ten džus. To je jedno. Hlavně, ať to je nekonečný a je tam ta špetka. OK. Později. Tak. Ptáci, dali jsme to. Udělali jsme pití s nekonečnou příchutí. A jí se to z částí našeho těla, třeba persí. To je delikace. Tak co, už to máte hotový? Já. Honem, hele. Vem to. Dobře. Au, můj zobák velký. Hodis. Ale kde jsi? Promiňte, už jdu. Ach jo, měl bych na sebe dávat víc pozor. Takže týme, zavolal jsem vás tady všechny, protože teďka si dejte chvilku pauzu protože jdeme otestovat, abychom zkusili experiment, který udělal Ledouš, Hal a Matilda. A co to je za experiment? Je to totiž džus nekonečný těloslav. A jakou má příchuť? Třešňovou. OK. Dobře, každý se namočí persy, protože těloslav. Tak. A můžete to z toho susat. Já vím, myslím, to nechutně, ale abychom to udělali trošku hygienicky. Já vím, je to tak i tak nehygienicky, ale nikdo to pít nebude, ale nemáš je to z toho, ze svého těla. OK. Dobře, tak. Kdo začne jako první? Já. Ne. To je dobrota. Vážně. Nechte mě taky ochutnat. Později. Tak co, chutnalo to všem? Jo.
Tak fajn, tak to hnedka, teďka dáme nejen jako drink, protože teďka nemůžeme otevřít tady restauraci, protože už jsme teďka tady ne, takže jo, ale dáme to u obchodu, teda ty drinky a tenhle my tam dáme hnedka teďka. Hey, kdo se chce prodat nějakou hrdašku nebo nějakou věc, kdo si chce nějakou věc koupit, ale ne. Dobrý den. Tak co tady chcete? Myslím, že chci tady něco koupit. Co je tohle? To je nekonečný těloslav. Juice. Musíte do toho namáčet nějakou část vaší těla a tak dále. Můžu si to koupit? Jo, stojí to... Ledouši máme tady 100 rubla. OK, už jdu. Dobře. Co po mně chceš? Nic, jenom chci po tobě. Dobře, ujám, to budu moc. Tak z Boha. Fuj, co se do toho ty slovo namáčíš? To je těloslav. Těloslav? Ano, to tam musíš spíš namáčet. Část svého těla a takhle se stojí. A co se stane, když se toho napiju? Nevím, když zkusím to. Nejdřív si já sundám helmu. Tak. Cože? Nová hra, která vyjde někdy od 8. výročí FNAFka. Neboj se, já ho ještě pak vezmu k lékaři. Proč musíme jít do tohohle sídla animatronie v prsičáku? No, protože má nějaký plán. Tak fajn, snad tentokrát vyjde. Nebojte se, generále Digiku. Stor dupl. STR BOI se postará o vašeho účetníka. FDL. Jo a ty. Star Ruble FDM, neboli tlustej hloupej taneční Star Ruble. Proč si namáčíš svůj kus svého nehtu do tohohle džusu. Tohle to je těloslav. Ano, musíte do toho namáčet části svého těla, nebo dopadnete jak ten Star Ruble. Takhle já taky třeba ochutnám, třeba obětuju taky kus svého těla.
To vypadá dobře. No nic. Jedině důvod, proč jsem vás tady volal, je, že mám plány na porazit, jak dát Incredibles ke krachu. A jak se zbavit toho ledouče, který je teďka mocnější než já, protože má 3. dávku ornamentu a já ještě druhou. Tak, vám jdu tady ukázat plán hlasy, Počkej, když vysvětlím plán, to co bude. Mezitím, když ledouš bude spát na svým orlím ostrově, tak já půjdu po něm do jeho domu, se vloupu, tak já mu otevřu okno s svým ornamentem a hodím mu šipky, že nejsou otravné, ale mají teplotu 1000 stupňů. A toho zabije, tak on zemře. Já původně chtěl je dát jenom ke krachu. To i stále chci, ale nejdřív chci taky někoho z nich zabít. Začneme s Bublou, protože nebýt něho, tak by nevznikla asi Animatron je trošku v větších dobách, ale teďka mi stojí v cestě. Tak ho chci tentokrát zabít já sám. Pak chci Ruďáka. A zbytek nevím, plně můžou žít, ale mě chci zabít ty 3. Takže dneska večer se vloupeme do Ledoušovy domu a hodíme mu tu ty hosící čipky. OK. FDM. Ještě jednou uděláš něco hloupého, tak tě vyhodím, OK? Dobře. A teď si tohoto po sobě odseš ty hračky, protože já budu ještě možná něco potřebovat. I tak, uklid to tady, toto pití tě zabavuje. A nyní to je vše, to je jinak vše. Tak, teďka tady nechám FDM, aby to tady uklidil. Co to? Jak to, že já si tím, jako kdyby mě někdo utěrdal hadem. Bacha! Oh yes. Konečně, už spí. Víš, co to znamená? FDM? Takže po něm hodíte horký číp? Tak, vidím, že si dával pozor. A mimochodem, proč si sebou vzal hračku ledouše? Protože za prvé, teďka jsem ho upřel, a za druhé, když mi zabijeme teďka ledouše, tak už nechci tomu vzít hračku.
A ani nevím, proč jsem dal tebe sebou. No nic. Tak mu pojďme dát pojďme hodit ten šíp. Takže, když už jste tady s ledoušem. 2, 1, pane, co? Bubla monstr. No sláva, a teď si ho zbudil. Bubla monstr, ne. Kolikrát ti mám říkat, ať mě necháš být. Auč. FDM, co jsi udělal? Já nic. Prostě jsem tam stal a omylem jsem hodil hračku. Moment. Auč! Jak je to možné? To je snad nějaká voodoo panenka? No, ale vždyť jste mi říkali, že to žádná voodoo panenka není, vždy jsem doma dát zkoušel. Jen tak, pro jistotu. Momentu se na to podívat. Tom vidím, že v tom bylo poletí ty pití, z kterého on ledouš pil. Teda ne, susal. FDM, bylo něco v tom, něco neobvyklého v tom tvém džusu? Nevím. Ne? Jestli neho tam být nemělo. Krom toho těloslavu. Ty sklapni. No a vidím v tom těloslavu, že tam byl jakýsi voodoo prášek. Moment. Jste to všichni Angry Birds? Jo, to znamená... Asi jo. A navíc si to polil tím pitím té hračky FDM. Tak to znamená, že si s nima můžeme hrát, ha. Tak už jsem v něčem dobrým. A tak fajn. V něčem se to je dobrý. Dáš mi všechny své hračky. Dobře, ale pod jednou podmínkou. Jakou? Platíš pivo. Jaký pivo? Já žádný teďka. Vždyť my nejsme u žádný hospody. Tak fajn, dejte mi $2 miliony. Mlž a vem si moje prachy. Wow, za tolik peněz si můžu zasloužit svoje taneční impérium. Děkuji. Tak fajn. Tak a teďka můžu ovládat Angry Birds, jak já chci, hahaha. Tak, pojďme do toho. A kam to jdu? Co to? Jak to, že jsem u domu Ternence a Matildy? Lukáši, co to děláš s mojí zahradou?
Nevím, nemůžu zastavit. No, teď už zastavuješ. Znamiň, ale já jsem nemohl. Já ne, ale. Mám nápad. Co to? Ach, už zase. Co? Matildo! Terenci, není to jak si... Matildo, proč? Proč se líbáš s tímhletím? Tím hlupákem, který mě furt uráží, no. I když na toho zde to dobrý kámoč, ale... Proč? Terenci, já... Víšte co? Je čas se rozejít. Sejdeme u soudu. Och jo. Je mi to líto, Matildo. Moment. Hrdák a bombás. Tak co, bombasy, vážně co našel? Jo, prostě samozřejmě někde v téhleté scéně je. Tak no, ukáž. Dobře. Tady někde... Tady, vidíš? Ne, nevidím. Tak se koukej. Když to takhle přiblížíš, takhle ještě takhle. Vidíš? No už ho vidím. Máš pravdu. Je to vážně krdu. Moment, tak to znamená, že ten život medličku a já padou se propojené? Jako všechny Pixarovky? Jako dávalo bychom to smysl, že tam to někdy, tam jsou taky nějaký, jestli jak jim ten život, tu medličku 1 a 2, to tam mimo ně, ale jako dačky nebo jako převlek, ale já jsem myslel, že tam jsou jako filmy. Tak. Existují v tom světě filmy a ne, že jsou se propojené. To musíš poslat všem. Zuze. Tak to ne. Co, proč dáváš smazat? Já jsem řekla, že to sdělíš. Já nevím, co dělám. No Sláva, ty jsi to smazal. Co, promiň. Já jsem to nechtěl smazat. Tak proč jsi to smazal? No nevím, nějak jsem se nemohl ovládat. Vtipný. Já jsem se taky v autě nemohl ovládat. Když jsem nabodal auto, tak jsem cítil, jak mě někdo utírdal. Tady něco nerdaje, tady něco rdaje. Jinak to nedokážu vysvětlit. Tak fajn. Pojďme opravit Hruďákovo auto. Co do mě boucháš? Já tady opravuju auto a ty do mě boucháš? Promiň, já jsem nechtěl. Já jsem ho nechtěl bouchnout a navíc, i kdybych chtěl, tak neznamená, že mě musíš bouchnout do zadku. Ale já jsem nechtěl. Ticho. Čau terninci. Čau bombasy. Co potřebuješ? Co se tady jen tak krdačíš? Teď víš, že máš dneska volno.
Jo, ale Matilda se líbila se Žluťasem, tak se jdu požádat o rozvod. To je slušné. Já vím a teď mě ne. Dobře. Tak a teď koukejte. To tu skáčeš? To nevím. Co to děláš furt za divný zvuky? Já nevím. Co do mě furt, přestaň do mě křičet. Nehdaj si se mnou. Vím, že jsi hrdý. Já tě miluju. Nevyměnil ses s Halem nebo Bublou? Nepřísahám. Takže mi říkáš gejovské věci jako tohleto, že mě miluješ. Protože Hal a Bubla je gay. Jsou gejové, aspoň tak vypadají, protože spolu bydlí. No oni nám říkají, že nejsou. Zasa. Hlavně mi už tohleto nedělej. Nedělej na mě salta. Promiň. No, já se nemůžu ovládat. Co mě furt pronásleduješ? Nevím. Bov! Aha, radši mizíme. Jaký to je? Když na tebe já sedím. Slušný. Tak mi už tohleto nikdy nedělej. Lidi, neperte se, musím vám něco říct. Teďka ne, teďka musím si to vyřídit tady s Bombasem. Ne, teď nebo nikdy, než se přestanete ovládat. No já už se asi neovládám. No i moje žena. Tak, je teďka chvíle vám to říct. Tak, co nám chceš říct, Duči? Lidi, určitě jste si všimli, že něco s váma není v pořádku. Že jo? Ano, třeba já mě někdo chtěl po mě, aby mě nezazal a políbil plný život. Ano, když jsem měl řídil auto, tak jsem já totiž cítil, jako kdyby mě někdo utírral. Zaletěl a pak jsem nabourdal a pak mě to začalo osvěžovat. Jo, a já vám řeknu, čím to je, dobře. Tak, pamatujete si na těloslavský džus? Ano, pamatujeme, ten byl takový, na ten si já pamatuju. Tak jsem si já všimnul, že Hal omylem prdeknul do stolu svým zobákem a pak tam vysypal vodu prdáček. Co? Jako je dával by to smysl, protože jsem pamatuju, že jsem včera narazil zobákem, ale že jsem narazil do vodu prdáčku, tak si to nevšim. Tak, jeden z jeho zaměstnanců známý FDM polil pití do našich hraček. Moment, takže z těch hraček se staly vodopanenky a my jsme nima ovládáni? Přesně tak. Aha. Moment, tak když nás ovládá, tak nás může každou chvilku zabít. A hlavně mě, protože já jsem jeho hlavní nepřítel. Ano, máš pravdu, Boblo. Tak co budeme dělat?
Já mám dva nápady. Mám to udělat buď poctivej, nebo chaosovým remnentem. Tak mám to udělat poctivě, nebo se svou super schopností? Poctivě. Ať máme nějaký zážitek. Velký. A jaký je ten plán? No, že budeme ovládat i Bubblemonsterovu panenku, protože jsem zjistil, že on se taky napltil slavou. Já se ho namočil a taky mu to byl FDM. Tak. Buď bych no jako bych mohl přinést jeho panenku, ale uděláme to normálním poctivým způsobem. Protože i tak už asi myslím, že spoustu lidí děsím. Tak jaký je ten poctivý způsob? No. Dostal jsem nápad, že on stlaží 2 nový spláže, ale protože tentokrát jiný stláže tam stláží, protože FDM totiž dostal zaplaceno na to své imperium vlastní taneční, tak a ty nový stláži není jejich slabina prsání. Jejich slabina je sexy dámy. Aha, vtipný. Na to bys potřeboval tu svou vanilkovou kůži. Ne, nedělám si srandu. A těch strážů jich je 2. Tak potřebuju 2 ptačí dámy. Takže vezmeme Matildu a Stelu. Stelu jo, ale já ještě jsem viděl do budoucnosti. Předtím, než jsem přišel, tak Matildu ne. Mě to nevadí, navíc já už jsem vdaná žena. Tak, kdo je ta druhá ptačí dáma? Ne, neříkej mi. Jo, přesně tak. Tak, pane, proč máme dělat, dá se místo FDM. Za prvé, už jsme tady byli jednou. Už jsme jednou tady žili. Jo, ale suplovali jsme. No, ale nech mi to domluvit. A za druhé, FDM už má své imperium. Aha, jo, vlastně. Jo, a už se cítíš líp? Ano, mnohem líp. Ty dobře, a teď pojďme dál z prodáže. Dobře. Ahoj, chlape. Čau dámy. Neviděli jsme se už jednou? Ano, viděli jsme se. Mockrát jsme od Angry Birds. No správně bychom vás měli vyhnat, ale teď vypadáte nějak krásně. A děkuji. Co potřebujete dámy? Chlapa? Psánýho chlapa? Ano, třeba uděláme pro vás cokoliv, můžeme být. Jak chcete být naše přítelkyně? Dělejte. Držte se plánu. Ano, ale pod jednou podmínkou. Jakou? My peníze na pivo nemáme. Ne, my pivo nepijeme. Potřebujeme Bubblemonsterovu flašku. Myslíte tohle?
Ano. Dobře, tady ji máte. Děkujem. Dobře, já teď určitě nekrdáp a udělej to s chaosovým ornamentem. Dobře. S těma storplubama bych chodit nechtěla. Já taky. Budeme nejlepší kámošky? Klidně, já jsem zatím měla gel, ale to už je královna. A navíc jsme si mnohem blíž, protože ty jsi Ruďáková sestra a já o Ruďáka pracuju. Tak pojďme do toho. Milá Animatronie. Co pak, můj pane? Proč jste nás volal? No, protože když už máme tyhle ty voodoo panenky, tak jsem se rozhodl pokračovat podle toho plánu zabít Ruďáka a Bublu. A jelikož můj uhlavní nepřítel je Bubla, tak skončí jako prodevní. Tak sekněte s Bohem, Bublovi. S Bohem. Na to zapomeňte. Tak, Incredibles. Asi jste si všimli, že jste ovládány voodoo panenkami. Takže mě zastavit nemůžete. Ano, můžeme. Co? Mé voodoo panenka. Prosím tě zas... A teď jdu odstranit prokletí ze všech voodoo panenek. Po zničení voodoo prokletí. Já vím, mohli jsme vám to ukázat v tomto videu, ale Bomba zapomněl na záběr, kde to Ledouš udělal. Tak, jo. Tak omlouváme se. Ne, nefunguje to. A jestli příště nás budete škodit, tak si to ještě znovu, tak vám ještě dvakrát ublížím. A teď pojďme. Ne, Angry Birds. Ach jo, vždycky mě musí porazit. Ale já se vždycky vrátím. Takže jsme na konci tohohle videa, jo. Takže omlouváme se, že jsme dlouho nic nenatočili, ale synu natočíme, už se budeme věnovat let's playím od něm slibuju a budem, nevím kolik videí natočíme, ale určitě jich natočíme spoustu videí. A natočíme snad jedna let's play, je? A stihneme to do Halloweena, tak 6 noci, 7. noc dojdeme, si zahrajeme někdy v listopadu nebo v prosince, ale v říjnu 6 noci, OK? Dobře, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, si dislike, napište něco do komentářů a uvidíme se příště, čau. Čau.